21. Dojezd máme za 5 hodin a 45 minut cca. Takže tak. Je to tak. Takže už se vám hlásíme, je 10.26 a máme dojezd hodinu a 36 minut. Už jsme se vystřídali a Mikounek furt něco chce. Tak Zlatí, jaké jsou tvé pocity před zápasem? Moje pocity jsou, já fakt nevím, protože já se jenom těším tam, že tam budu. Fakt jenom se těším tam, že tam budu, nevím. Jestli mám na to vyhrát, nevím, třeba mám na to vyhrát, já nevím. Já totiž už si jakoby nevěřím tolik po zápase se Zapadlem, takže prostě už tam jdu jenom se zúčastnit a uvidíme, jak to dopadne, dám do toho maximum samozřejmě, ale že bych cítil, já jsem třeba od posledního zápasu necvičil vůbec, jakože vůbec, protože jsem tomu potřeboval zregenerovat, zregeneroval jsem to. A teď už uvidíme, jakou mám v tom sílu, nemám sílu. Musím se rozhejbat tam, napumpovat se úplně, potom to nechat bejt, potom se zase rozhejbat a v podstatě si tak trochu zacvičit, abych pochopil, jestli to vůbec mám jakoby zpevněný, jestli vůbec pocítím tu sílu, protože teď, když tady zatnu ruku, tak já necítím sílu. Vůbec. Já prostě necítím sílu. V nějakých bodech možná, ale nevím, jak to bude, když budu zápasit. Takže uvidíme. A je to nejlepší na tom, je to vlastně dělat. Zápasit, ten okamžik, tu chvíli. A vlastně ani nevím, jaký to je, když se budu zaměřovat jenom na ten zápas. Protože jsem to ještě nikdy nedělal. Vždycky to bylo v turnaji na Army Vals a já vůbec jsem nedokázal se soustředit. Vůbec, 100%. No a teďkom tady ten týpek je menší, starší, ale menší, což je pro mě dobrý, protože stejná váha. Stejná váha, dejme tomu taky trošičku jakoby těžší, já nevím, okolí třeba o 3 kila, o 3-4 třeba, ale je prostě menší a to je pro mě strašně důležitý. Aby ruku měl menší, abych si ho mohl dobře chytnout a teď záleží, jak je silný. Já nevím, jak je silný, já vůbec neznám ty borce, jak jsou silný. Mám trošku strach, aby jakoby neměl takovou tu hrubou sílu, protože je starší. Chápeš, jak to myslím? Aby neměl takovou tu... No víš, jak... já nevím, jak to vysvětlit. Já vím, jak to myslíš. A možná je bude mít. Možná je bude mít. Jako nemyslím si, že na tom bude technicky líp než ty. To si myslím, že na tom budeš líp ty technicky, ale jestli on nebude mít prostě obecně jako větší sílu, no. Uvidíme. Kam? Rovně. Už máme jenom posledních 6 minut dojezdu, hurá! No, tak už jsme teda tady. Hodinu jsme hledali parkovací místo. Potkali jsme soupeře. Potkali jsme Maxe. Max se jmenuje, viď? Tady tohle je jakoby jediný zelený místo, prosím pěkně, jo? Šílený. Zlatí, počkej, mě strašně všechno mrzne. Miki, ne, tady se nečůra. A za chvilku to začne. Líbí, jak se ti to tady zatím líbí, jaký jsou tvoje první pocity? Co se ti tady líbí a... Vodu nemáme, víš? To už se mi nelíbí. Jako hledali jsme hodinu parkování, než jsme jako zaparkovali, takže nic příjemného. Ani nevím, jestli parkujeme dobře. Je to čtvrť, kde jsou samý bordely, kluby. Hezký. Jak se cítíš?
Cítím se nepřipravený, cítím se rozhozený, cítím se, že bych potřeboval si sednout a být naprosto v klidu, srovnat si myšlenky v hlavě, potom pomaličku začít cvičit, rozcvičovat se a soustředit se jenom a jenom tentokrát na tady ten zápas, který pro mě je důležitý, protože jsme jeli velkou cestu. Takže teď už jenom vyhrát a tak, protože pokud prohraju, tak potřebuju vyrovnat ty náklady za tu cestu. A to bude jedině výhra. To je pravda. Takže držte palce. Držte palce a doufám, že budete nás sledovat online, což určitě hodně lidí bude. A díky moc, fanděte, protože bojuju nejenom za sebe a za moji lásku, ale bojuju za český armwrestling. Za street armwrestling. Za street armwrestling, za český armwrestling, za sport obecně. A vlastně co si budem, bojuju, nebojuju, já to dělám, protože to mám rád. Budeme doufat, že tady ty dva to zvládnou. Yes. I have it. Say something. Arm wrestling have a friends all over the world, yeah? Yes. From Ukraine to Kazakhstan to Columbus, Ohio to China or to what is it? Planet Mars. Yeah. Thank you. So, what is your feelings before your match with Artur? My feelings are good. I don't know him. I watched every single match on YouTube to study him. So I know some strength and some weaknesses, and I'm looking forward for the match. Are you ready? Are you prepared? Yes, I'm very prepared. For 2 months I start to prepare me, and I'm really fit, and I'm really slept well, and I'm strong as fuck. Did you have some diet or something like that? No, not exactly. So I have my normal diet for strength, good food, much food, and a lot of movements. And what do you think, how it will end? For sure that I will punish him. Okay, thank you so much. Good luck, Artur. Thank you. Jak se cítíš před zápasem? Jsem strašně nervózní, jako vždycky, úplně mi to sežírat už teď, takže potřebuji, abych tam šel co nejdřív a zároveň se bojím, zároveň jsem ready. Jsem ready, prostě ať cokoliv se stane, prostě jsem ready, jdu do toho naplno. Bojím se, samozřejmě se bojím a uvidíme, no. Buď to mě rozseká, že nebudu moc nic dělat, to znamená, že bude mít prostě, bude silnější a rozseká mě. To znamená, že může skočit 3-0, protože to je na best of 5, to znamená, že ten první, kdo má 3, tak vyhrál. Nebo to budu kontrolovat já a tím, jak to budu kontrolovat, tak už stačí mi jenom výdrž, mít dobrou výdrž a vyhraju já. Takže bude to prostě 50-50, podle mě je to 50-50 s tím, že on je silnější, podle mě. Je silnější prostě, je těžší, je větší, je silnější, ale teď záleží, v čem je kdo silnější. Snažil jsem se 2 týdny předtím právě po zápase se zapadlem přibrat co nejvíc, takže jsem jedl co nejvíc sladkýho, palačinky prostě s nutelou a všechno možný. Možná jsem něco maličko přibral, malinko, ale to je asi všechno, co bych řekl, nějaký dietě, žádná v podstatě nebyla. Put your hands together for Leon, the Golden Lion! Yeah! Ja, sehr gleich und leicht auf seinen Legs.
Ja! Ja! Aus Vito Winter. Für Street Art Wrestling. Ein fetter Applaus für Arthur. Lisa! Für Max. Kenku! Back, back! Beide fliegen sie jetzt auch nicht durch das Drumherum. Yeah. Oh. Ja, Max dominiert, holt sich die Hand. Aber Beide wurde, und da ist der Slip. Gegen den starken Cup von Max machen. Oh, das sieht hier im Strap schon wieder ganz anders aus. Das sieht echt mit einer Dominanz nur ein von beiden aus. Max, aber da holt sich Max langsam. Holt sich ein, versucht zu holen, holt sich die Hand langsam. Aber er ist angeschränkt, das kostet ihm viel Kraft. Gezogen, aber Arthur kickt immer wieder in die Mitte rein. Und das ist der Pin für Max! Und damit... Ja, ja, ja. Und Arthur ist da. Wie will er jetzt? Da war er übrigens alles. Aber Max hält standhaft dagegen. Arthur kämpft. Max hat Center, hat die Hand. Ein direkter und es, und kommt, es kam zum Slip. Es kam zum Slip. Und sehen wir, was passiert im Matchpoint. Schließlich und da geht's los. Dasselbe Grün, aber Max schenkt ihm Max nicht. Sagt nein. Max holt sich das jetzt, glaube ich. Max hier laut am Schreien um seine Dominanz. Und das ist das 3:0 für Max. Und da ist der koloniale Umarmen. Das war ein unglaubliches Match. Es hat wirklich Spaß gemacht. Es geht. Es war spannend. Da ist Umarmen. Beide haben mich sehr gern. Es ist echt geil. Große Unterschied. Nejlepší si byl. Byl jsi fakt kurva dobrý. Byl jsi fakt dobrý, lásko. I have so big pump in my arm, it's unbelievable. Congratulations! Beautiful match, you know, beautiful match. Yeah, by my two. Very strong. I was a little bit surprised, I have to say. For the angry spot. And your technique was out of my comfortable zone. So, yes. This is your life. The best, you know, the hardest, yeah. Right here. I know that. So, in the end, I tried to test you. Yeah. But, you know, I hope to be able to get. Yes, that was the problem. Because I start front. And you was front, and yes. You didn't came here yes. To this position. Yes. You had to get me here. Yes. It was a little bit good for me. Very nice match. Very nice match. Yes. Congratulations. Thank you very much. Thank you, Arthur. It was a really nice match. Chybilo mi tam málo. Chybí mi tam cupping a prsty. Cupping, prsty. Pro nás je v poho, ale prsty a cupping. A odpočinek. A odpočinek. To mi fakt, no prostě musím si víc jíst. A víc posilovat. Posilovat hlavně ten kapík. Mám malou ruku, on má větší ruku. On má ruku třeba na 80 kg, 80, no plus minus. On má nějaký 73, já nevím kolik. Takže jakoby má ruku velkou na to, kolik měří. No a pro mě jakoby, on neměl takovou sílu. On, já jsem věděl, že tady ho můžu držet, ale je to těžký udržet někoho tady, takže prostě jsem tady nemohl už pracovat. A za začátku jsem tam nechtěl házet rameno, protože jsem věděl, že když půjdu dopředu, tak to pro něj bude ještě horší. Nejdřív jsem musel ho táhnout trošičku, potom se tam strčit rameno, což nebyl žádný problém. To druhé kolo jsem ho skoro měl. To jo, no. A to třetí kolo jsem prostě nestačil. Nestačil bok, nestačil udržet tady. A ta otevřel mě. Takže i bok dotrénovat z těch pozic, nejenom z těch pozic, ale z těch pozic.
A myslím si, že jako dobrý, nejsem zklamaný, takže budu hezký výkon. S dobrým pocitem, že mě nepoležil takhle třikrát za sebou, jako jo. Takže jsem za to i to rád. Byl to super zápas, mně se to moc líbilo. Bolí mě v krku z toho, jak jsem tam křičela, všichni na mě koukali strašně divně, protože tam asi není moc normální takhle jako fandit, jo, takže prostě mám vykřičený hlas a všichni mě mají za nějakou divnou užvanou, nevím, je mi to jedno, ale bylo to super, moc se mi to líbilo a jsi fakt dobrý zlatí, ale je potřeba více odpočinku, méně práce, více jídla a teďko toho bylo fakt hodně, takže... To bylo fakt takže... hodně, jakože když řeknu hodně, jo. Tak je to fakt hodně. Je potřeba teďko fakt odpočinek a určitě už nebudeme dělat tolik věcí najednou. Vzali jsme si moc velký břemeno. YouTube, práce, vlastně nová práce. Stoly, Arm Rivals, zápas, další prostě zápas. Prostě my se teďko musíme soustředit na Arm Rivals jako samostatný a teďko nemůžeš chvilku zápasy, protože fakt se to nedá skloubit. Každý den stříháme videa na YouTube, jo? Jenom abyste to viděli. Každý den stříháme videa na YouTube a... nebo točíme. A je to fakt jako hustý, ale jako baví nás to, strašně nás to baví, ale musíme trošku ubrat, takže takhle, ale super, doufám, že bude odveta a Max Kinky si myslím, že byl velmi překvapený a byl i docela zaskočený. A myslím si, že i lidi jako okolo byli zaskočení, protože si mysleli, ne, hlavně to taky, ale hlavně si mysleli, že jakoby tě položí jak nic. A on měl velký problémy. Takže jsem na mého manžela moc pyšná a ještě tady chvilku pobudeme a pak už se těším domů, protože mám hlad a už je i to náročný, takže máme ještě hodně náročnou cestu před zpátky. Sebou, takže pobudeme chvilku. Podíváme se na zápasy, konečně si užijem akci. Zapomněla, konečně si užijem akci. To jo, no. A pak pojedeme domů a ještě vám teďko natočíme nějaký zápasy a pak se ozveme v autě. Jo, a díky všem, co koukali, díky všem, co fandili. Grundmann! Takže zdravíme vás, teď je den po Arm Havoku, je neděle poledne. Včera jsme přijeli o půlnoci, před půlnoci těsně, takže už jsme neměli vůbec náladu na natáčení. Takže jsme chtěli vlastně zhodnotit rychle a ukončit tady ten vlog. Bylo to super, bylo to velmi náročné, ale moc hezké, moc jsme si to užili. Já z toho mám dobrý pocity, i když jsem prohrál, ale zároveň jsem zklamaný z toho, že jsem nemohl předvíst úplně to nejlepší. Každopádně novinka, kterou jsem chtěl říct, je to, že na rok 2024 nebudu mít žádný supermatche, žádný celý rok 2024. Takže budu se zaměřovat na svoje slabiny, na jídlo, na sílu a potom v roce 2025 bych chtěl vyzvat právě Zapadla a toho Maxe. Ale ne během 2 týdnů, ale třeba po půl roce. Takže v roce 2025 bude můj comeback ohledně supermatchu. Teď prozatím 2024 bude napravování chyb a to neznamená, že se nebudu účastnit turnaje, to já budu. No, ale a sparingu, ale pro mě zápasy jako takový 1v1, to jsou ty nejdůležitější pro mě. A takže tahle za mě, takže tady to je novinka. Určitě se v roce 2024 zaměříme pouze na Arm Rivals, aby jsme je zase dávali jako, aby šli kupředu a už nebudeme prostě to mít takhle rozfrcaný, jakože pojedeme tam a tam, že lásko, takže nemůžeme toho udělat už tolik najednou, protože to nejde. Je to náročný. Škola, práce, škola a páka, točení, vlogy, stoly,
takže teď už žádný zápasení. Žádný zápasení, takže ohledně zápasu těším se na rok 2025 až. A uvidíme. Teď je rok 2024 a ten bude... A bude fajn a zaměříme se na tréninky, které budeme pořádat v Litoměřicích. Budeme se snažit vylepšit Arm Rivals, chceme rozšířit právě Arm Rivals i o ženskou kategorii, takže to se můžete těšit rozhodně. Jenom jsme chtěli říct, že se nám určitě můžete ženy hlásit, protože už máme pár zájemkyň, takže ať máme soupeřky proti ním, takže určitě nám napište na Instagram. A kdo neviděl třeba Arm Havoc 6, tak se podívejte na Arm Havoc YouTube kanál a tam najdete celý stream. Byly to zajímavý zápasy, my jsme tam byli chvíli, ale mezi nimi byla třeba Segra, Rustam Albabajeva, takže to byl předposlední zápas a další zápasy, který byl hodně zajímavý. Takže podívejte se na to, můj zápas začíná minuta 37, jakoby 37. minuta. A všem, kteří fandili, kteří psali komentáři, kteří koukali, děkuju moc za podporu a mějte se krásně, uvidíme se zase příště. A nedělejte si nic z toho, když prohrajete, i když to ego bolí, ale jedeme dál. Je to prohra nebo výhra, prostě jedeme dál. Dejte like a odběr a doufáme, že se vám tenhle vlog líbil a zase příště. Ahoj!